Jeden. Jeden za druhým. Jeden po druhém, jeden po druhém. Jeden po druhém, jeden po druhém, jeden po druhém. Ke. Ke. Jídlo. Jídi. Pojď. Go. Gigi. Co? Kyo. Sbírka. Šváb. Cockroach. Pískající pískání. Prskat. Squawk. Kýchat. Skvejky. Povzdech. Chrápání. Skvejky. Bro. Kouř. Smoke. Uzený. Kuřák.
kvazi právní systém. Tchán. Hnutí kvazi občanských práv. Hnutí proti štěpu. Pravicová diktatura. Cenzura zákona. Cenzura antisemitismu. Censorship of antisemitism. Antisemitismus. Cenzura práv lidí. Cenzura státu. Cenzura státu země. Cenzurní zákony. Vymáhání práva. Law enforcement. Nejmodernější. Zákon na pořádek. Stav státu a stav státu. Zákon státu a stát státu. Zákon federální vlády a státu. Zákon státu a zákon státu. Zákon je velmi důležitou součástí ekonomiky. The law is a very important part of the economy. V kontextu stavu státu, což je způsob, jakým zákon národního hospodářství je v procesu vytváření stavu národního hospodářství. V kontextu stavu státu, což je způsob, jakým je ekonomika národa způsob, jak řídit způsob, jakým je ekonomika národa způsob, jakým je zákonem národa národů. V kontextu stavu státu, což je způsob, jakým je ekonomika národa cestou, jak řídit rozvoj ekonomiky. Vůka. Kuřák. Konec.
Konec tego. Konec tohoto videa. Brv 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 br